Ahoj, já tě vidím u nového videa. A nebo jak by řekl, že polský sousedí, vítám vás v kolejném vlogu. Dneska nám dovezli močovinu z Polska. Polský řidič samozřejmě, ale to vůbec nevadí. Dneska konečně je pěkně. Dneska jo, dneska každý by se o sluníčko, ale furt se nevělo do pole, takže ještě furt nepřihnojujem nic. Mě ještě furt teda nic a čeká se, až to trošku voschne, aby to nedělal zbytečný kolej, jak v řepkách, tak v pšenicích, aby nedělal zbytečný bordel v tom poli. Nejlépe, kdyby umrzlo teda, no, ale svítíme se na to. Už tady moc prostoru nemám teda na tu manipulaci, ale to nevadí, my se poradíme jak. Jinak jsem rád, že se vám předchozí videa fádlogy líbily. Bohužel, dneska přišla zpráva, že my jsme měli jet do Německa, do Zweibrückenu, do výrobního závodu John Deere. Ale jelikož se teď světem žene ten vír, bohužel, tak z bezpečnostních důvodů jsme nejeli. Nebo John Deere to de facto zrušil. Ale je to dobře, aspoň na bezpečnost, aspoň na to dbáj a až to pomine, tak tam prý pojedeme znova, takže paráda, aspoň že takhle. A ne, taky biatlon bude bez diváků, že jo, kvůli tomu, co se teď děje. A myslím si, že pokud to takhle půjde dál, tak zrušej Techagro. To si teda jako myslím, že to zrušej, pokud to takhle půjde dál. Čemu bych se ani jako vůbec nedivil, že kdyby to zrušili. Protože tam je taky, že jo, tam je prostě 10 000 lidí z celého světa, 100 000 pomalu. Jo. Chtělo by to vyšší střechu. Ale my to zvládneme, my si poradíme. Sníme, jsme šikovní. Takže bych se vůbec, ale vůbec nedivil, kdyby to zrušili, jo, protože bezpečnosti, když už zrušili biatlon, který už se bude bez diváků, tak si myslím jako, že nevím, no, uvidí, že co bude dál, no, protože není to sranda, ale lidi zbytečně panikaři, si myslím. Myslím teda ty, co vykupují obchody a čekají apokalypsu a neříkám prevence, potřeba to samozřejmě, ale ne takovouhle obchodní šílenost, no. Že na tom obchodě akorát vydělají na nejvyšší cenu a ta cena už potom zůstane. No. Třeba na tom, třeba mám špatný názor, ale takový můj názor na tu situaci, která momentálně je teď tady v Česku. Třeba ten můj názor je špatný, já to nikomu neto, je to čistě můj názor. Měl jsem jet i vlastně v sobotu na vystoupení jednoho zpěváka, to taky se zrušilo. Když tam je ohledně nějakých důvodů, ještě se to musím zjistit, ale myslím si, že to taky bude skrz tohle, ale nevím, no se no, uvidí se, co nám ještě napíšou víc k tomu. Ale ani bych se nedivil, kdyby to bylo skrz to, no, protože prevence a bezpečnost je prvotní, že jo. Tak, ještě kousek. Tak. Vždycky k tomu, kdyby tady nebyly ty sloupy, to by se skládalo, jenže tady člověk musí přemýšlet, aby to vyšlo. A tak, no. No, nevadí, si s tím poperem, že jo. Kam to dáme, počkat. Uděláme to takhle asi. Ukázám, že ty kratší fanlogy vás bavěj. Samozřejmě asi je to i méně náročné na to koukání, že přece jenom jsou lidi, kteří nemají čas koukat půl hodiny na jedno video, což zcela chápu. A ty mrcho, vles tam tak. Správně, nebo no, pak hodíme to sem. Což úplně chápu, že jsou lidi, kteří prostě na to nemají čas koukat, takže chci dělat nějaký v tomhle stylu nějaký kratší fadlogy. Takže budou jak někdy dlouhý, někdy krátký. Ale
asi ty kratší jsou někdy třeba sdělit víc informací, než to nějak zbytečně natahovat. Já mám tady ještě pak nějaký sestřih toho, jak to ještě nějaký skládám, něco málo. Má více méně novýho nic, akorát jsem si ještě předtím, vám ukážu třeba v dalším videu. Jsem si ještě přidělával, Světlana Holana předělával. Takže jsem ještě si hrál s kabelama a tak. Ještě musím vyrobit držáky na majáky. Ty asi vyrobím. To není tak těžký vyrobit. To je jenom kus pásoviny, nějakou trubku a navařit tam matičku a šroubek, aby to šlo, aby to bylo stavitelný a nastavit si výšku a tak. Takže čekaj, já už mu pak musím tamhle vzít ty vzádu. Pak musím říct. Zase, aby to nebylo. Čekaj, opatrně. Tyhle mají vysoký ucha. Špatně se s tím manipuluje teda. Ale zvládnem to. No, tam ty vzáry, když si přetáhneme zase dopředu úplně. Vždycky si dělám, jestli to chytnu. Už mám trojku. Chci dvojku. Takže. Abych to teda zapakoval, byla tam otázka. Kde pracuju, jak už jsem to dlouho neřekl, tak zde o Krulička. Jsme malý podnik, takže nic velkého. Byli tam taky, jestli ještě bude někdy fádlo s John Deerem, nebo pokud se k tomu dostanu, u nás podnik určitě ne, teda. Ale pokud se k tomu dostanu někde jinde, že mi to nějaká obsluha půjčí, nebo tak, tak určitě. A doufám, že nějaký takový fan, ale budou to spíš takový speciály, takže třeba nechám na nějaký výjimečný chvíle a tak, ale určitě asi něco bude, protože proč ne, že jo, když teda samozřejmě mi to obsluha umožní nějaká. Drž. Než přijedu. Snad ne. Takže. A už jde naložit cečku. Jestli přijede kamčus. Jsme ji prodali konečně. Vyď, Paulo. Aby se ti to pak nepřevrátilo, chlapče. A ještě víš, aby jsme ty auto, návěs, aby jsme dělali ještě. Ježíš, co máme? Vezmeme hezky dva. Tak. Musíme být opatrný, musíme všude koukat, tady je hrozný provoz všude. A jo, je to po dlouhé době fajn, sluníčko, příjemný. Teplo venku, konečně trošku. Člověk není furt nabalenej. Tak je to fajn. Je to fajné. Bylo tam dost dotazů, co tam bylo ještě. Taky se tam ještě někdo ptal, proč máme dva manipulátory. Já jsem to možná už v jednom videu říkal, ale nejsem si jistý, ale zopakuju to. Jako jsme měli ten starý, ten je rok výroby 2.6. Takže už je krapet děda, ale jelikož u nás se manipulátory využívají dost, tak jsme prostě tenhle druhý nechali, ale někdy to je tak, že prostě dva manipulátory jsou málo, no, jsou furt chvíle, kde ty manipulátory jsou nezbytný, jak jeden, tak druhý. Počkej, aby jsme tady neudělali díru do okna. To by asi, bych asi nepotěšil. Tak, až se stáhne. Přesto
na špičku těch vidlí. Zatáhnem to až k té zdi úplně. A jak to na tamhle tom bude pytli, bude držet, protože ten je starý a tak nebude to tady držet, fajn, tak fajn, jak chceš. Tak tě stáhnem krapecem, přihodíme tě na tenhle ten předu. Dobrá, dobrá. Musíme si poradit. Musíme hlavně pak hodit, je to nežuchlo. Snad ne, ale člověk má strach, no, že by to mohlo žuchnout teď, ale ono to podturám, to bude dobrý. Je to vysoký dost, pevný, je dobrý. A moje jsou nakloněný ke zdi, jak je to dobrý. Je to fajné, v pohodě. Pokud vás něco zajímá, že co se týče podniku, nebo abych měl nějaké otázky do vašeho videa, tak to napište do komentářů a já se na to pak podívám. Pokud co se týče videí, jestli byste měl nějaký třeba nápad, jak to zlepšit, nebo co byste třeba u videí uvítali v těch chvílech tohle typu u Farlogu, tak to napište do komentářů, já se na to podívám a třeba se tam díky vám budu se inspirovat něčím a do dalšího Farlogu to doplním třeba. Jo, protože ty prostřihy třeba taky to nechal jsem se inspirovat, samozřejmě napadlo mi to, proč jako to tak tím neoživit, ale lidi to baví, jo, takže to jsem moc rád, což je paráda, prostě bomba a je to topka. Já mi pro tohle video by asi bylo všechno, já vám ještě udělám malej sestřih nějakých pár záběrů. Já doufám, že se ti Farlog líbil, jestli jo, tak pokud chceš, dej like, odběr, sdílej to určitě, zvoneček, to jsem ještě žádný video neřekl, dej zvoneček, ať nezanedbáš ani jedno nový video, když vyjde nový video, ať ho nezanedbáš, tak koukej dát nový video, teda koukej dát zvoneček. A tak prostě, a dej like. Jak by řekl Peťan. Tak naše komunita se rozrůstá, jako díky tomu prostě, že točím tyhle videa, tak prostě je hrozně moc lidí, co mě díky tomu poznalo, co jsem rád jako. Počkej, to jsem nechtěl. No jo, to je jedno. Zakecám a pak tady dělám blbosti, já to nevedě, já to dělám takhle. Jo, to vlastně, počkej, v finále to bude dobrý. V finále jo, ve finále to bude dobře, jsem tak udělal. Jo. Tak. Přesně, abych si nepropích ty. Si to ještě stáhnu, takhle. Ještě tenhle přední trošku shodím do toho, trošku takhle. Musí to být trošku aspoň srovnaný. Jak to vypadá. Tak doufám, že se ti video líbilo, jak už jsem řekl, pokud se ti video líbilo, dej like, odběr, sdílej, zvoneček, komentuj, všechno možný. A měj hezký den a u dalšího videa se měj a zdar. Tak, máme tu ještě malou vsuvku. Říkám, že můžu vás o to připravit přece. Musíme to zaparkovat. Pořádnou mašinu Krystala a posled jsme s ním jezdili, nevím v kolikát díle, se v 8. ani nevím. Tak si má se zaparkovat zpátky. Musíme opatrně, tady je džusna, tady mi to tenkrát kukačka tak naskočila, to málem bylo převrácen. Napít trošku, tak to musíme pořádně nadjet, tady dřevo, aby jsme si to s tebou neodvezli, no jen tak, tak. Daj mu, daj mu.
úplný hovno. Nevadí. Je to nejlepší. Odhučená kabina, klimatizovaná, odpružená náprava, kabina je na měchách samozřejmě. Má to prostě všechno, ledkový osvětlení, full výba, vyhřívaná sedačka. Všechno tohle má tenhle traktor. Protože nic není lepšího než Zetor. A měj se, zdar!